Hlášení den první. Čau, tady Michal Miste, já vás zdravím do Houstonu. Musím říct, že jsem na planetě Kos. Jak vidíte, gravitace, co jsem tak prozkoumával, tady zatím vůbec nepůsobí. Všechno je pevný, jak má být. A teda čeká mě ještě raz, dva, tři, čtyři, pět, šest hodin dalšího průzkumu, takže za nějakou tu malou chvilku se ozvu a pak uvidíte. Mějte se zatím, čau.